Nasser Secundo. Tak co, jste všichni ready? Ne. Kocura Boriska. Armáda KOKO to proti nám bombí, my máme fyzik minigun v pohodě dobrý. Fakt nechci být prostý, ale zasranej kreténe, skurvenej. Radši stáhnem se trochu, je jich tu na nás fakt moc. Je jich tu na nás fakt hodně, nevím jak přežijem noc. Počkejte, Boris má nápad, chce to tvou píču vydrávat zombie, to nebude chápat. Nechápem, tam jim nepůžem do útoku. Nabijte zbraně a potom se vyseru. Na ně máme už spocený dlaně, musíme čukat v úskoku. Křiky stichly, snad už to schytali všichni. Jsem chytil kůlku a my můžem po raketou zase plout. Dneska zahodíme ega z leka, stavím raketu, naposledy zamávám směrazou.